pohřtíme. Pozvali jsme si dva kmotry, přijel i třetí, že Viktor je zpěvák brněnských kapel Rainbow Purple a Revival Led Zeppelin. A dalším hostem je Otakar. Tohle vlastně je takový děťátko, miminko těchto pánů za mnou. Tak já tomu miminku přeju, aby bylo dlouho zdraví. Aby ho všichni hodně slyšeli jako správný miminko. Aby se ho hodně kupovali, co nejméně šířili na černo mezi sebou. Takže křtíme tímto tohle novorozeně. Takže já přeju tomu CDčku, aby dělalo radost všem, kdo ho budu poslouchat. A přeju vám, abyste pokračovali a rostli. A bylo to s nimi fantastická práce, v té dlouho jsme s takovými lidmi nedělali, který přijeli a za víkend to bylo natočený, za dva dny odjížděli a bylo to hotový. Super, tím to hraje.